Ahoj, zdravím všechny Minecrafťáky a Minecrafťáčky. Tímto videem, nebo spíše audiem, bych vás chtěl pozvat na další parádní akci, která nese název v Minecraft Mánie a bude v Opavě. Kdo neví, kde je Opava, doporučuji například Google Mapy, a nebo možná stačí říct, že je to v Moravskoslezském kraji, přesněji poblíž Ostravy, nicméně to není moc přesněji. Každopádně bude to v obchodním centru Silesia, místní jistě ví, nemístní si to jistě najdou. Co tam bude? Budu tam já, bude tam Aty, bude tam Asasire, bude tam Cvrček a možná ještě někdo další, to úplně nevím. Bude tam určitě bohatý program, bude tam let's play naživo, scénky, skeče, hlavně soutěž v hlavní Minecraftu, beseda, autogremiáde a podobné věci. Hlavně myslím si, že je dobrý říct, že to nebude nějaký craftku nebo něco takového, je to spíš taková komunitní akce, kde prostě můžete přijít, pokecat, zahrát si Minecraft a prostě dělat to, co nás všechny hrozně baví. Já vás hrozně rád uvidím, hrozně rád si s váma pokecám a pokud i vy máte zájem, tak určitě doražte, protože na téhle celé akci je úplně nejlepší to, že je to zadarmo. A nemusíte platit vůbec nic, takže opravdu je to taková komunitní akce, přijít pokecat, zahrát si Minecraft, prostě to, co je náplň našeho celého života. Určitě ještě dodám, že to je tuhle neděli, čili 8.9. a je to od 15 hodin a konec bude nejspíše, nebo nejpozději v 8 večer, ale spíše dříve. To je asi všechno, já to nebudu protahovat, vy co nechcete dorazit, nedoražte, ale vy co chcete dorazit, určitě doražte, protože já se na vás hrozně těším. Těším se na to, že to nebude žádná obrovská akce jako Crafton, ale že to bude prostě taková malá menší akce, kde bude opravdu čas s každým se vyfotit nebo s každým si pokecat, zodpovědět nějaký dotazy nebo prostě jen tak pokecat a uvolněně si ten den užít. Já se na to moc těším, doufám, že dorazíte a těším se na vás, takže se mějte a jak by řekl Smusa, čau čau!